chtěl být jako otec. Jednou mě může každý kůň vyhodit ze sedla, ale po druhý to málo který mu koni dovolí. Jenže zákeřná nemoc... Já s nima nemůžu hejbat. Řekli maminka a tatínku, že je to obrna. Všechno zmařila. Tak už to pán Bůh stvořil na této zemi. Rodinný film o obdivuhodném odhodlání... Tak se mi zdá, že seš po tátovi stejnej frajer. ...stát se krotitelem koní. Už zase skáču přes kaluže. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.